Dnešního videa bude prozkoumávačka matýskovýho baráčku. Prostě spustím, hodil jsem si jich tátou klasickou animaci, kterou už bohužel nemá a mývalý. A OK, první jdeme do jeho domečku, Home Sweet Home, Matýskova. Ježiši, pozor, já taky podám. Trestního znamení mu tady nemá. Ty ani okno. Kámo. Hej, doslova, není podám trestního znamení. Jako fakt ne. Takže, no, to už jsme měli první. Jako úplně vypl. Tak, se půjdeme kouknout k sem, což byl Kevin TV. No, tady koukají na kočičky. To by se pozivu líbilo. Já mu dám. Auto si asi zapomněl někde. Jo, oni jsou na dovolení třeba, nevím, jestli mě, nevím, co dělají v tom Dubaji, nebo kde jsou, nebo kde byli, nebo nevím. Tady je Matýskův komp, na kterém on hraje. Je takhle celkem dobrý. Tady pak máme koupelnu, sdílenou s vozem, s tátou. A jako mají takovou pěknou pevně. A teďka. A pak tady mají skrytou místnost. Někde, už si nepamatuju úplně kde. Ale vím o tom. Kde měli jako skrytou místnost taky? Oni asi už opevili. To je blbý. Tady někde, jo, tady je. To je takový pokorový. A no, to je zase skrytá místnost. Takže tady pak mají poličku, to je nice, tady spí, tady s ním spí Emily, teda Onyx, hele už se. To, tady s tím spí Emily občas, když, no víte jak to bývávalo. Tady má bazén, který země to, tady mají výzivku, to je jako super. Tady má Matýsek grill a pamatujeme si všichni, jak se udělal jednou soky. Udělal zhruba tohle. Já to radši nechám z dálky. Začalo mu totálně hořet, jakože takhle. Jakože fakt jako neúprosně to začalo hořet. Takže jako radši vypnu. A tempo 0. Tak, a zavřeme to. Škoda se není vidět. Hele, tak, tady má takhle Matýsek to. Takovou skromný zjišťáko. A teď se půjdeme podívat do Sokyho baráku, který tady je taky. Máme ho tady. Jo, to je přesně jak Soky be like, prostě takovýhle vibe, to má. To je prostě Soky be like tohle, jakože, sorry, ale tohle je, no sklepa, tady mohl skončit Matýsek, jako nějaký ten jeho penčík, jako znám. Tady bydlí Vajče, no. Jako má to tady popravdě celkem prázdný, tady je kuchyň. Pak ještě se koukneme na dům toho Nera, od jeho youtubera. Kámo! OK, tady mají takovouhle černou vanu, to je docela nezvyklý, jakože neviděl jsem ještě. A to je v tomhle domu všechno, jdeme na další. Tak, tady máme jeho ještě starý dům, jo. Tady ten už nemají, je starý. Tady on má už takový jiný. Tady viděl bazén, tak já ho zakliknu. Protože ten byl pro premium. Ještě takový vzpomínky. Jo, tady to jsem myslím, tady to jsem miloval, ty schody na té leničce. To prostě vždycky se nejvíc bavilo. On má extrémně malý barák. Jakože Nero určitě v realitě nemá tak malý. Takže jo, to je další barák. A teď se koukneme na
jsem kašla moxej. Já matýskovská je baják. Jo, je můj starý baják, protože to bylo v prvním díle matýskových dobrodružstvích. Ano, pamatujete si ten první. A oni ho měli taky. Takže jdeme se na to kouknout. Ještě dneska najdeme ještě nějaký starší, to by mi jako udělalo celkem radost. A se jdeme kouknout. A doufám, že najdeme nějaký extrémně starý dům, jaký bývávali. A ne tak dům pro youtubery, to mohly být. Tady byly takový obrovikářský domy, jakože fakt jako velký. To už bylo jako fakt starý Brookhaven, tak jako musíme fakt dolů. A no tak to jsme teprve u víkendu. Ježiš, tady to fakt není, jo. Tak to je blbý. Tak ho asi odstranil, nebo nevím. Ale teď se koukneme ten můj. A ten jako byl super, mě jsem ho jak. Jako jak, že táta by z toho musel vyrazit, samozřejmě. Takže když pojedeme tady, tak ho najdeme už úplně lehce. Pak se koukneme na dům toho jejich dědy. To už taky bude zajímavý. Jo, dobře mě jako vyplivlo, no. Tak tady to už znám. Takže tady mají telku, měli. Tady měli tohle. Tady jsme. Jo, kámo. Tady přesně má dísek. Tady se mi přesně vymazal účet na Robloxu. Schválně dneska kam pojat mám tam svůj účet. Tady. Mám? Pak se mi zase vymazal, no tak to je super. A tady vidíte dole výzivku a bazén, jdeme na další baják, což bude baják Junglese. Jo, baják Junglese. Takže hele, jsme tady u originálního bajáku Junglese. Je dost velký, tady jako je jeho legendární baják, jo. Tady je herní automaty, klasika. Ježiši, já jako chtěla disk. Tady měl výzivku vevnitř, co jsem si mega psal, když jsem byl. Ale já miluji výzivky. Pak tady měl pračky, tady měl koupelnu, tady měl sklep, myslím. Jo, takové docela skary, takovou knihovničku. Ale když si pak rozsvítí, tak zase... Aha, ona rozsvícená byla. Jo, tak to už je skary. Každopádně tady měl krb, tady měl telku, tam se vždycky vyvalila s Junglesova máma, tam se vyvalili a koukali na Netflix. Tady pak máme tohle. A samozřejmě tam musí tady nesmí chybět postel pro kamarády a komp. Takže to bude pro dnešní video absolutně všechno. Loučí se s váma Dobísek. Mám Django Soulmatch. Čau!